A když prostě Karina bys to tam přes víkend, abych se večer mohl někam zajít spolu. To mě napadlo, jak už na tom baráku bylo to dobré. Ale teda hrozný čert, to bys ho teda musela lídat, to je blbý, no. Tak, co jsi mě tam sebral? A kdo to bude uklízet? Pojď sem. Ne, kdo vám to bude uklízet tady, Jakube? Kdo to tady bude uklízet? Ale už, ať to lítá. Jak zareagují? Se paní tady tě kousne do ruky. Je, ta tancuje, že? Umíš to taky? Tady. Udělej. Tady udělej. Tam jsou korálky vám. Tam taky. Tam jsou taky korálky, ty zavřem a necháme tam vyset. Jo. No, a už netancuje. Už jsme na to, tady, pojďme. Světový rekord. Natáhneme, jo. 500.